Takže čau lidi, já vás vítám tohoto videa. V tomto videu si zahrajeme Counter-Strike 2. Jak už můžete vidět, už to točím nějakou dobu, ale tentokrát je s mikrofonem. Takže já doufám, že všechno funguje. Pokud ne, tak to bude bez zvuku. Tak jdu tady do toho týmu. A hraje tady s náma nějaký Čech. Poslední, ne, konec. Prohra. Byl jsem stařešina, vole. Nejdelší takový čas naživu jsem, co to je? Se stává, brácho. Co je zač? Pojď do stejnýho teďka. Pojď. No nic. Šel jsem tady Čecha, víš co? Nice, čau Simon. Já vím, tak tu nás znám, pojď za mnou, jo? Oh. Jsem slepý. Já jsem byl slepý. Aha, tady to je, ale tady to je to. Co? Tak to on, co jsem nepobral. Hej. Můžeš koupit maximálně 2 zbraně tohoto typu, no to si děláš za ně srandu. Ty krás, mám zase. Ty skoro? Ty to zvládneš určitě? Ty píčo. Mám skoro. Skoro. Chybali centimetr. Já vím, nová cestička. Brácho, to viděl ty nohy. Hej lidi, já nechápu, co to je. Kam týpek tady jeden nadává. Druhý týpek je úplně mimo. Možná dostaneme žlutý dolar, ale já to tam nechám. Protože, no nic. A ještě k tomu všemu, no nic, tak... Jste viděli, jaký to je hrát CSko s lidma. Já ti vám hodím flashbang. Kamo, chceš nás zabít? Je jich tam hodně. Dača, asistent. 3 asistence mám. Simon? Kamo, jsem mrtvola, chápeš? Pojď Anubis, to je dobrý, to. Mám 69. Tomu já jsem teď mrtvola. Straš. Kamo, oni nás rozsekají asi. Tam kryju ti záda. Trošku do vodičky si nám. Pamatovat, že nesmím nadávat, natáčím video. Počkej, kolik je? 5. Kamo lidi, tady můžete vidět, že je 5 hodin. Je ráno. Takže... To bude trošku zajímavější. Kamo, vypadá to slibně. Ale to už nestíhá. Nebo stíhá?
jako Co to bylo za save? Co to bylo za save, kámo? a on měl totiž 3-5 kůlky. Ty fogo, co to bylo za save? AVPčko. Co je AVPčko? Jo. Simon. AVPčko, no jo. Davide. Hej, Davide. Já už natáčím aspoň 20 minut. Ne, si hodí, že s náma hrát. No, nebudu hlasovat. Já jim na to pěkně kašlu. Co? Kam tak to bylo nejrychlejší hra, co jsem ty krása. Jo, počkej, já si dělám bramburky, když sapuje to hnedka. To je fakt dobrý. Tak já si dám tady bramburek. Doufám, že jste neumřeli z toho. Tam to vypadá podobně jak Valorant, tahle mapa. Vypadá podobně jak s Valorant. Já někdy natočím to je dobrý nápad, já někdy natočím video z Valorantu. Když natáčím z CSK, jak budu i z Valorantu, víš co? Komu? Co seš? Jo, on jde ze strany ještě na mě, jo, tak? Tam tak to co prohrajem zase, ne? To je neskutečný. Kolik mám killů? Na kolik? 4. Kolik? Má ten. Jo, oni se odpojili. Ne! Já se divím, že dlouho nikdo nepromluvil. Oh no. Och jo. No. Je. Pak na klávesa. Jo, on je tam vzadu. Kryj to tady. A mám 6 kilů. Už se zase prodírám nahoru. Ale to je na skóre, takže nic. Na každý kill asi je 30 bodů. Hádám, nevím. Já si vezmu tady to. Když to berou ostatní, tak... Jo. To nebude špatný. To by mohlo jít tady. Tak teďka jsem byl flashbangnutý. Teďka jsem byl bangnutý. Tak má... Aha. On ten název má jako promo, haha. To je nádhera. Pojdu náčko. Teďka nejvíc ochraňujeme Ačko jako nebo? Jo, já bych mohl jít chránit za tím týpkem, pomoct, co? Vyhrali jsme. Kam? Když to znovu půjde rychle z kopce, to bude rychlej konec. Ups, co to je? To je UPS. Hráče gameovec.
Kde jsem to vytáhl? Jo, aha, pravým tlačítkem. No tak já si to zpátky jako nasadím. To našroubuju. Oh. Jo, se skarem, no. Ty kráso. Zajímavý. Já se tady uhnu, vyhnu. Molotov. Skoro. Dal jsem 2 killy, ale. Pojď. No, to byl takový kousek. Tak jde. Jsem zombie, jo, za nejvíc smrtí. Já myslím, že to byly 2 prohry. Nevadí. A tak se uvidíme u příštího videa. No, takže zatím. Čus.